Pouze jedna. Tip pro vás. Rozmanitá a jedinečná moravská a česká vína si není těžké oblíbit. A tak stále více jejich milovníků vyráží na Jižní Moravu navštívit místa, kde se vyrábějí, tedy vinné sklepy. V mnoha obcích vznikly z těchto sklepů uličky a někde dokonce celé sklepní vesnice. Poradit nám, jak se v nich orientovat, přišel Jaroslav Machovec, ředitel Vinařského fondu. Dobrý den. Dobrý den. Ano, sklepní uličky a vesnice patří k tomu nejautentičtějšímu, co na Jižní Moravě zachovává a připomíná vinařské tradice. Nejde ale jen o suchou historickou teorii. Většina ze sklepů totiž pořád slouží k výrobě vína. Sklepních uliček je na Moravě zhruba stovka a jsou oblíbenou a vyhledávanou turistickou atrakcí. Ročně je navštíví 10 000 návštěvníků a tak se i vinaři snaží, aby nikdo nepřišel zkrátka. V uličkách si proto vinaři rozdělují služby a návštěvníci tak mají jistotu, že v sezóně bude mít vždy někdo otevřeno, takže víno můžete ochutnat i bez objednání. A kde najdeme ty nejkrásnější? No těch je mnoho. Například v Bořeticích, v Prušánkách, Mutěnicích, Blatnici pod svatým Antonínkem, na Vrbici nebo v Petrovských Plžích. Já jsem si to teď napsala, ale kde najdeme více informací o těchto uličkách, abychom si mohli naplánovat třeba výlet? V orientaci určitě pomůže webová stránka sklepni.uličky.cz nebo si stáhněte aplikaci Sklepní uličky, kde najdete nejen informace o uličkách a vesnicích, ale i pozvánky na vinařské a gastronomické akce a mnoho dalšího. Děkujeme za skvělý tip.